vyskočila mu. Tak nám na odeu, vyšel si zkusli volicu, hlava se mu zatočila, slivka z krku vyskočila. Odpoledne, vítám vás všechny na náměstí v Mikulově a chválím především tady borce, kteří si posedali na to slunko, na to vedro. Máte můj neskonalý obdiv, protože v tomhle hejcu bych si já tam rozhodně nesedla, takže to mě velice těší, že jste si pro kulturu přišli až takhle blízko na takový pekáč. Proč jsme se tady dneska sešli? My jsme velice rádi, že se tady opět po roce potkáváme na folklorním festivalu Sousedé, který pořádá místní folklorní soubor Pálava. A cílem tohoto festivalu je, abychom se potkali se stejně naladěnými lidmi a abychom si tady předali hlavně dobrou náladu, pohodičku a samé pěkné chvíle. Já jsem Jana Kiliánová, jsem členka jednoho ze souborů, který tady bude dneska vystupovat a budu vás celým odpolednem provázet. Důležité je taky říct, že dnes tady nebude jenom místní národopisný spolek Pálava, ale můžete se těšit na ženskou pěveckou skupinu Mateničky, dále spolek Kajesan z Olomoučan se svou cymbálovou muzikou Srdcem a dále uvidíte také českou besedu Končenice, která k nám přijela až z dalekého Chorvatska. A samozřejmě se také patří poděkovat městu Mikulov, které nám pomáhá s realizací takto pěkného festivalu. Dále děkujeme Turistickému informačnímu centru Mikulov, Mikulovské rozvojové a především ten největší dík se patří prezidentu tohoto festivalu a tím je náš Peťa Ševčík. Bravo, bravo. Bez něj by tento festival nemohl být a je to opravdu veliká dřina a práce takto velikou akci uspořádat, takže ti, Peťo, moc děkujeme. A abychom nezdržovali, protože jsme v časovce a já jsem dostala jenom 5 minut na povídání, já mám trošku potíže s tím, že se zakecám, tak ať to tady nezdržu. Vám už je vedro, tady to vidím, tady v těch prvních řadách. Takže jako první se nám představí národopisný spolek Pálava, který nám ukáže tance z hanáckého Slovácka. Jsou to machři, protože si pro tohle počasí zvolili krojovou variantu, která je ideální na 40stupňová vedra, takže se můžete potěšit pohledem na krásné rakvické kroje a věřte mi, v nich byste momentálně tančit nechtěli. Příjemnou zábavu.
Jirko, když jsem já šel na hody, šel jsem si pod berečkem a milá se dívala, hej, za mnou oděnečkem. Když jsem já šel z hodu, hlavička porubala a vážně důvala, aby mě neulela.
Tak, mateničky, ať ještě něco řeknu na nás. Co myslíte, že jsou mateničky? No, nevíte? Řekni to. Jsme skupina dobře vypadajících žen. Taky máme jednu velkou výhodu, že si můžeme zpívat, co chceme, poněvadž nepatříme do žádného ryze folklorního území. Jsme každá trošku z jiného rožku, takže máme docela široký záběr a v prvním vstupu jsme si pro vás připravili jedno takové zajímavé číslo, pak uslyšíte něco z Podluží a něco ze Slovenska. Jdeme na to? Jako první bychom vám chtěli předvést naše nejúspěšnější číslo o koňách. Slyšeli jste někdy, jak dělá kůň? Asi jo, že? Ale my vám to předvedeme, my to umíme totiž líp. Holky, 3, 2, 1. To je taková malá pomůcka. Uvidíme. Ale jak dělat? No pojďme to ukázat. Kůň, jo? Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Když já jim dám ovsa, oni skáčou ovsa. Já mám koně, braný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, braný koně, já mám koně, braný koně. Koní, já mám koně, stejný transkej vodě. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, stejný transkej vodě. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, stejný transkej vodě. Já mám koně, braný koně, já mám koně, braný koně. Já bych tam brodil, braný kůň ozlodil. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, braný kůň ozlodil. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, braný kůň ozlodil. Já mám braný koně, já mám braný koně, já to je jáma, vyvážou ježera. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, vyvážou ježera. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, vyvážou ježera. Já mám braníke, já mám braníke, já braníke, já braníke, já mám braníke, já mám braníke. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, mému srdci já mám koně. Trajlom, trajlom, tradadidi dajlom, mému srdci mílu, k mému srdci mílu. Tak prosím, soubor Kajesan z Olomoučan u Blanska.